Suriname, Vietnam. Thank you. Thank you, Mr. Under Secretary General. A recorded vote has been requested. Well, there are a lot of countries are missing, no? This one doesn't work. This one doesn't seem to work. Exactly. Please lock the machine. Právě jste se stali svědky demokratického zvolení Sergeje Pienkavovova. V následujících letech se toto zvolení projeví jako strašlivá chyba. Pienkavovov je ze země ležící vedle Kazachstánu, Kyrgyzstánu a Brzovstánu. Tato země, nesoucí název Oběd Přichystán, byla donedávna demokratickou republikou. Pod vedením prezidenta Krobotova jenom zvedl. Krobotov však byl na olympijských hrách nešťastně zasažen diskem do hlavy. Zranění hlavy způsobilo, že si myslelo, že je ruský car Mikuláš. Na těchto záběrech ho můžete vidět s ostatními pacienty na pozemku léčebny. Po Krobotovovi převzal vedení státu Sergej Pienkavovov. Stal se tak prvním prezidentem, který se ujmul úřadu jako devítiletý. O tom, jaký byl Pienkavov v osobním životě, prozradila jeho čtvrtá žena Kristýna. Byl velmi roztomilý. Vždycky, když se rozhodoval v otázkách politiky, chtěl, aby ho jedna z nás točila na kolotoči. Ať už se Pienkavovova povaha rozvíjela na kolotoči nebo na dětském hřišti, nesporný vliv na něj měla umělohmotná autíčka. O jeho takzvané slabosti pro auta promluvila jeho osobní řidička. Kdykoliv jsme měli někam jet, byl celý vysmátý. Skákal po všech zadních sedadlech. Nemohli jsme ho uklidnit. Chtěl, abychom jezdili pořád dokola. Některé schůze se tak spozdily i o hodiny. Tyto výdaje způsobily, že se nedostalo benzínu pro ostatní lid. Lidé nesouhlasili, avšak nešlo o moc početné demonstrace, protože lidé se neměli jak dostat na místo protestů. Zde vidíte prezidenta Pienkavovova s jeho čtyřmi ženami, jak vystupuje do Senátu, aby navrhl změnu ústavy. Povšimněte si, že nikdo z nich není oblečen formálně. V této zemi je to považováno za zbytečnost. Prezident Sergej Pienkavovov ve svém proslovu před Senátem prohlásil: lidem patří hračky, já jsem lid, hračky patří mně. Tento výrok vyvolal ostré protesty napříč zemí i v zahraničí. Ostrá kritika zazněla i z evropských zemí. Po celém Oběd Přichystánu byly zabaveny všechny hračky a svezeny do hlavního města. Aktivisté požadovali, aby se prezident Pienkavovov vzdal funkce.
Americká tajná služba zachytila při odposlechu rozhovor mezi Pěnkavovovem a jedním nejmenovaným zahraničním prezidentem, který mu radil, aby zůstal ve své funkci nadále. No tak podívejte se, Sergej, moji lidé mě taky nechcou a přeci jsem prezidentem, jo? Demonstrace přibíraly na intenzitě. Pěnkavovov sledoval davy v bezpečné vzdálenosti paláce. Pak se ale stalo něco neočekávaného. Chceme zpátky hračky! Chceme zpátky hračky! Zamiloval se. Začal navštěvovat svou milou, aniž by si toho jeho manželky všimli. Byli totiž na nákupech. Sergej zažíval nádherné období svého života. S jeho milovanou Sárou trávil každou volnou chvíli. O jeho citech se svěřil svému nejbližšímu příteli. Přišel za mnou a řekl mi, že se mu líbí jednu dívče. Říkal, že by jí dal všechny svoje hráčky, co má. Nechápu ho. Než však mohl Pěnkavovov něco udělat, dozvěděli se o Sáře jeho manželky. No tak nás bude pět. Žárlivé manželky dospěly k názoru, že Sergej musí být odstraněn, a to tajně. Vyhledali tedy pomoc v zahraničí. Ruská federace nabídla to nejlepší, co měla. Agenti Igor a Tibor však ztratili kontakt s centrálou. Vlastně i s gravitací. Selhání této mise mělo pro Sergejovy manželky osudové následky. Vyhnal nás. A dovolil si nám vzít to nejpotřebnější k přežití. Měla jsem ho ráda, jednu dobu ano, ale pak přišla Natálie a já už jsem byla jen ta druhá manželka. Třetí. Ne, ona byla třetí. Já jsem byla třetí. Ne, ona byla třetí. Co? Já jsem byla třetí. Já ne, já třetí jsem byla já. Já jsem byla druhá. Třetí byla ona. Já třetí, když já jsem nebyla třetí. Já jsem nebyla. Sergej tedy učinil dlouho plánovaný krok v jeho životě, na který Sára kývla. O jejich společném životě promluvila jejich bývalá kuchařka. No byl to hnus se na to dívat. Voblizovali se před jídlem, během jídla, po jídle. Pěnkavovov neměl ani všechny zuby. No byla to hrůza. Krásného konce se Sergej se Sárou nedočkali. V noci ze 31. srpna na 1. září Sergej Pěnkavovov zmizel neznámo kam. Někteří svědci dosud tvrdí, že zmizel, protože měl jít následujícího dne do školy. Veškerá pátrání byla zbytečná. Stopa vychladla. Po Pěnkavovi jsme nic nenašli. Tedy vlastně jsme našli jeho slipy. Drcená Pěnkavovova matka byla u identifikace, jestli se opravdu jedná o Sergejovy slipy. Nemůžu tomu uvěřit. Prostě, on si ty slipy ani nevyměnil. Po Sergejovi zůstalo volné prezidentské křeslo, o které usiloval jeho dlouholetý přítel Vasil. Nakonec byl zvolen do prezidentského úřadu. Lid čekal, že přijdou lepší časy.
Na těchto záběrech vidíte Vasila, jak vítá dav z okna. Stalo se však něco nečekaného. Zamiloval se.